Brca ľava 9. Potom stop vpravo. Máš ľava 2 plus reš. A za ňou je 3. Já jsem úplně nadšený, protože mě by nalákalo se svý s tímto autem v lese jako na klasické RZ, proč na to opravdu jezdit, vždycky si myslím, jako nemám. Ale tady je to paráda, jsem šťastný, že mě Senka pozval, že jsme se mohli s Igorem tady střídat, nebo že můžeme, a doufám, že se to pro mě po tomto roce stane tradicí, že Senka budu každý rok jezdit. To se dalo čekat, že se o něco zrychlím, samozřejmě jsem si myslel, že se zrychlím třeba o 10 vteřin, protože včera jsem najel asi 10 km tady a dneska jsem první jízdu začal prostě, můžu říct, jako bezpečně, a teďka v té druhé jízdě už jsem věděl, kde co a jak zhruba. Trošičku jsem natahoval brzdný body, dřív jsem přidával plyn, měl jsem skvělýho spolujezdce, mám prostě Miňo perfektně četl, auto super nastavený, takže jsem měl možnost to posunout dál a určitě by to šlo, ale samozřejmě to nejde hned všechno. Thank you.